Magazín z Klimkovic právě začíná. Dobrý den. Klimkovickému mládežnickému sportu se daří. Knihovna uspořádala pátý ročník pasování prvňáčků do čtenářského stavu. A s kamerou jsme nechyběli ani na Táta Festu. Všichni příznivci klimkovického házenkářského oddílu slaví. Družstvo mladších žáků se stalo přeborníkem soutěže Moravskoslezského svazu házené skupiny B. Vítězství slavili na domácím hřišti u Klimkovické Sokolovny. Házenkářský celek TE Sokol Klimkovice ovládl skupinu B v Moravskoslezské lize. Házená tak v Klimkovicích opět po letech dosáhla významného úspěchu. Dneska odehrálo družstvo mladších žáků našeho oddílu házené poslední mistrovské utkání soutěžního ročníku 2015-2016. Jedná se o krajskou soutěž, Moravskoslezskou ligu a aniž by byl tento výsledek dneska rozhodující, tak už před tímto utkáním vlastně se staly naše děti vítězi své skupiny. S tělovýchovnou jednotou Třinecký železáren Třinec zvítězili, potvrdili jakoby vlastně trošičku i takovou suverenitu v té soutěži. Jsme rádi, že po, já nevím, několika letech znovu máme tady družstvo žáků velmi šikovných, talentovaných, o které se ti naši trenéři jako hodně starají. Rád bych ale poděkoval našemu městu Klimkovice za podporu i vedení základní školy Klimkovice. Bez ní by to nebylo jako určitě možné i bez té podpory. Já jsem nezmínil tady při tom vyhodnocování základní školu, napravuju to teda při tomto rozhovoru a děkuji ještě jednou vedení základní školy za jejich podporu spolupráci. Klimkovický házenkářský oddíl navštěvují děti několika věkových kategorií. Zajímavostí jsou i smíšená družstva, ve kterých společně bojují jak chlapci, tak děvčata. Máme svěřenců asi 30. Máme to rozdělené do tří kategorií, minižáci, mladší žáci a starší žáci. A poprvé se nám vlastně podařilo zase po dlouhé době utvořit starší žáky na příští rok. Náš tým je fakt skvělý povahově, chodí na tréninky, ty tréninky jsou až čtyřikrát týdně, pondělí, středa, čtvrtek, pátek a prostě ty děti chcou chodit na trénink. Mám tam hodně talentovaných hráčů, o kterých se už bijou velké týmy jako Karviná, Zubří. Během slavnostního zakončení předseda oddílu ocenil dlouholetého trenéra a člena Radima Neuwirtha. Ocenění však byli i samotní mladí hráči. Nejlepším střelcem soutěže se stal se svými 155 brankami Adam Miroš. Ten hrdě reprezentuje právě klimkovický házenkářský oddíl mladších žáků. Házená mě baví, mám to jako zábavu a do budoucna bych určitě něco chtěl více. Třeba se tím mají živit jednou, třeba. To je za to první místo, za to nejlepšího střelce. To je celý tým jsme dostali za to první místo v té sezóně a tohle je ten pohár, který jsme dostali. Ten dnešní den, kdy se vlastně vyhodnocuje celá soutěž, převzali hráči medaile Moravskoslezského svazu házené zlaté, převzali pohár, no a ještě i náš oddíl připravil pro hráče nějaké dárky a nějaké sladkosti, takže věřím si, že si ten dnešní slavnostní den jako užijí. A rád a velmi rád blahopřeji a jsem za náš oddíl házené skutečně pyšný a hrdý na tuto generaci, kterou se podařilo trenérům vychovat. Na začátku června se uskutečnil první ročník fotbalového turnaje Klimkováček. Tento turnaj se místnímu klubu podařilo zorganizovat poté, co byla provedena první fáze rekonstrukce Sokolovny. Fotbalisté a všichni sportovci tak mají důstojné hráčské zázemí. Zájem dětí o fotbal stále roste a trenéři hledají nové možnosti, jak zlepšovat jejich výkony. Mladí fotbalisté získali možnost utkat se mezi svými vrstevníky během prvního ročníku fotbalového turnaje Klimkováček. Ten se konal na hřišti u Klimkovické Sokolovny. Jedná se o první ročník turnaje, který jsme nazvali Klimkováček, až se 16. Je to fotbalový turnaj hráčů ročníku 2007 a mladších, čili 9letých kluků a mladších. Plus ještě tady jsou dva manšafty 7letých kluků a mladších, takže ti si všichni zahrajou. Ta myšlenka vznikla především z toho důvodu, protože poslední roky je velký boom fotbalistů, strašně moc malých fotbalistů se nám tady hlásí do fotbalu a máme tady dobré trenéry, kteří se o ně starají a všechno rozvíjejí.
všech sousedních týmů pořádají turnaje. A my jsme prakticky letos dokončila se rekonstrukce šatem Sokolovně, tak jsme říkali, musíme taky něco uspořádat, tak jsme uspořádali tento turnaj. Máme tady vlastně 6 družstev, to se účastní turnaje, což jsou jako domácí Klinkovice, Polanka, Petřkovice, Olbramice, Velká Polom a Studenka. A plus jsou tu dva ty týmy těch 7letých, což jsou Klinkovice a Spojené družstvo Olbramice a Zbyslavic. Ve finálovém zápase proti sobě nastoupil tým Klinkovic a Velké Polomy. Utkání skončilo bez jediného gólu 0-0, ale i tento výsledek stačil domácímu družstvu k celkovému vítězství v kategorii U9. Organizátoři akce věří, že prvním ročníkem této akce byl položen základ k nové dlouhodobé tradici. Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka je celorepublikový projekt určený žákům prvních tříd. Děti jsou odměněny za své úsilí číst a porozumět textu. Také letos se knihovna tohoto projektu zúčastnila a odměnila všechny šikovné prvňáčky Klimkovické základní školy. Na podporu čtenářské gramotnosti je každoročně vyhlašován projekt Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka. Do projektu se zapojila i Klimkovická knihovna, která slavnostní předávání čtenářských diplomů uspořádala v úzké spolupráci se základní uměleckou školou. Rok se s rokem sešel a opět přišel červen, no a konec června patří prvňáčkům, protože končí svůj první rok školní docházky. A aby to vyhodnocení nebylo takové rychlé nebo fádní, tak knihovna pro ně připravila ve spolupráci s literárně dramatickým oddělením základní umělecké školy Klinkovicích kulturní program. Děti budou předvádět takové legrační básničky, mají pro ně připravené krátké scénky, no a samozřejmě to vyvrcholí vyhodnocením našeho projektu tím, že budou dětem předány diplomy. Nejprve musím říct, že se vydařilo krásně počasí, paní Konvičková to měla nádherně připraveno, jako vždy, děti jsou nadšené, krásné stanoviště, krásné dárky, myslím si, že taková akce je pro ty děti motivující, proč číst, děti rády čtou, teda v mé třídě osobně, a musím říct, že paní Konvičková dělá všechno krásné pro ty děti. Klimkovická knihovna se do projektu zapojila po páté a každý rok jsou pro prvňáčky nachystány soutěže a překvapení. Jako vždy je pro prvňáčky připraveno takové překvapení v podobě soutěží, kdy v okolí kostelíku budou různá stanoviště a děti si tento den zpestří tím, že budou soutěžit a plnit různé úkoly. My jsme četli hádanky a museli jsme je uhodnout. No já jsem měla kozu a uhodla jsem to. No, mně se nejvíc líbilo, co jsme dneska dělali za ty hry, a mně se hrozně moc líbilo a i to, co jsme dostali. Oni vám tak dělají slajivku, že jste splnili. Jedna z obdobou, mají dílateří. Dělali jsme hádanky, házeli jsme míčkem do krabice, dostali jsme knížky a diplom. No, my jsme za chci velmi spokojeni, protože paní knihovnice je úžasně napaditá a každým rokem nám vymyslí spousty zajímavých věcí, nebo spíš besed pro děti v první třídě. Nejenom v první, ale pro celý první stupeň. Klimkovická knihovna touto akcí uzavřela sérii školních projektů a besed a období prázdnin bude určeno ke knižní revizi a nákupu nových knižních titulů.
Centrum volného času Mozaika opět oslavuje všechny tatínky. U příležitosti Dne otců uspořádalo Táta Fest, kde si všichni tatínkové mohli zasoutěžit nebo si příjemně užít odpoledne se svými dětmi. Den otců je svátek, který se slaví na celém světě, například v Německu, v Austrálii nebo USA, kde také vznikl. Den otců tedy existuje už 100 let. A u nás? Dneska tady na zahradě Centra volného času Mozaika Klimkovice běží 5. Klimkovický Tátafest. Myslím si, že se opět vydařil, je tady vidět opět rozzářené tatinky, kteří si užívají různá stanoviště se svými dětmi, takže tak, jak se vždycky snažíme, aby ty stanoviště byly aktivní a bavily ty tatinky, tak si myslím, že to se daří, běží doprovodný program. Myslím si, že si na své přijde celá rodina, že se tady všichni mohou společně pobavit a to je vlastně cílem této akce, aby ti tátové si užili, dneska je teda přesně den otců, takže aby opravdu s těmi rodinami vyrazili a tady si prožili ten čas s rodinou nějak aktivně. Za myšlenkou Táta Festu stojí Liga otevřených mužů, která jej pořádá od roku 2007. Od prvních ročníků spolupracuje při jeho realizaci s rodinnými a komunitními centry. Děti spolu tedy s tatínky nebo teda maminkami celé rodiny mohly projít 8 stanovišť. Měli jsme tady jednotku klimkovických dobrovolných hasičů, kteří vlastně zajistili 2 stanoviště, byla možnost prohlídky auta, potom si děti mohly zaskákat na trampolíně, byl tady silomír, takže mohli chlapi zabušit kladivy, poměřit své síly. Měli jsme tady bungee running nafukovací, určitě zase naše tradiční vejkiky, což jsou dřevěné fotbálky, hokej, holandské biliardy, pak byly stanoviště, skládaly se pucle hasičské, hlavolamy ze sirek a další. Táta Fest v Klimkovicích se řadí k tradičně oblíbeným akcím a všichni návštěvníci ocenili pestrý program, který Centrum volného času Mozaika každoročně připravuje. Akce se mi líbila moc. Na Táta Festu v Klimkovicích jsem dnes poprvé a lituju toho, že jsem se nezúčastnil i loňských ročníků. Je to tady úžasné. Je tady velice bohatý program vystoupení mažoretek. Vystupovala tady i moje dcera. Byl jsem povolán i na jeviště a vyzkoušel jsem si, jaké to je být mažoretkou. Jinak je tady spoustu stanovišť, jak pro děti, tak pro otce. Pivo tady točí skvěle, i teplotu má výbornou, nejvíce mi tady líbil možná ten silomír nebo pružina, kde vlastně dosahujete co nejdelší vzdálenosti. Úplně úžasná atmosféra, spoustu lidí, počasí přeje, tak co víc si přát. Město Klimkovice vás zve na kulturní akce. Jezdecký klub Velká Polom pořádá Velkopolomský pohár 2016. Koná se v sobotu 16. července ve Velké Polomi. Přijďte se podívat na parkourové a vozatajské soutěže. První závody začínají v 9.30 dopoledne. Srdečně vás zve jezdecký klub Velká Polom. Město Klimkovice zve na tradiční letní oldies party pod širým nebem. Akce se bude konat 15. července v parku Petra Bezruče od 20 hodin. O zábavu se budou starat 2 kapely, Ozzy Osbourne Revival a Jiří Schellinger Revival. Vstupné je 80 korun. Přijďte si užít hudebně taneční noc. Více se už do dnešního vydání magazínu nevešlo. Já se na vás budu těšit opět příště. Přeji vám krásné prázdninové dny.